nastalo ráno. Zjistili jsme, že nedaleko nás je další jeskyně. Prošli jsme jí. A potom jsme si to uložili a šli si postavit lodičku. Podívejte se na náš super výlet, kde já jsem se ztratil. V minulém díle jste viděli. Ale tady se to podplavává. Plavu dál stále s tebou, někam co jste vedou. Jo, tak to stálo za to. Stejně je teplý, že jsme všichni tři přespali v jednom takovémhle domečku. Ty domů ve stoje. Krásné ráno na ostrově. Posvítí, pásce tvou. Domorodce tvou. Za jedného krásného rána jsem svátil posral. Tenhle příběh neznám. A jo, docela často. Obávám se, že ten králík mě pro nás sledoval. Nechci být nějaký schizofrenik, ale víte jak. Dej, tajnej spech. Nechoku ten příběh ne 15 tisíců. Nevypadá, že jsem již PH zabil. Laser. Je, vedle. Je, vedle. A zde je v kodeskyně. Tady si můžeš stáhnout vole lasera. Jdeme. Ono to tady běhalo kolem tebe, dokud jsi zatím jenom otáčel. Jo, ne. Tak tím jenom přiběh, sebral maso a běží dál. Ty vole, macocha. To má takovou hloubku. Ty vole, teď já furt ještě jedu. Kozi, jak to. Jestli se někdy vylezem, tak někde já vylezem. Spojíme se s nějakou jeskyní a vylezem. Ty krávo, máš hledu, macocha. Yeah. Akorát, že nevím, jestli je to tělo nebo... No, nevím. Tohle je torzo, to je tělo. Tohle už jsem viděl. A tohle je strašně uchylný. Že to letadlo má být na zemi! Je, já slyším Karla. Nějaký vzor s křížkama. Vole, tady jsou, teda tady je. A já ho snad i vidím. Yeah. Tamhle je vzadu. To je Armsy. No jo. Já jsem si dělal prdel, že je to Karl, vole. Hodím ho zhořet nebude. No to keď vyleze, vole, no to zařiť, vole. Vylez. Já vyřídím Ramsiho ho a vy vyřídíte někdo tady toho kripla. Tak a teď potichu si stoupněte za něj a můžete ho killnout. No a pokud vás neuvidí ty další. Paťa, ty tady sereš nebo co? Já vím, že to je strašidelný, nemusím se z toho hned posrat. A nemáte. Co říkal? Říkal, on nemá peny. Ne, nech ho, on dělá breakdance. Shake. Hej, proč tohle stává jako? Zajmě se! Kazíš nám vystoupení. Zajmě se, ty vole, jak tomu pustím Rammsteiny, kámo. Teď se mi tak zakážou to video, ale bude to hustý. Tak, a já nedokončím tuhle tu hru, již vím, jak se to dokončuje, dokud nenajdem všechny pasažery. Počkej, kudy jsme přišli? Ale tady je nějaká pesa, nebo? Tady odsaď. Hej, já vím, co tam je! Je tam ten pro vás? Není. Tak nevím, co tam je. Tady jsme spousta biblí. Počkej, tady jsme byli, vole, spousta biblí, ne? Říkali jsme, že... A kufry. No, teď jo, tady je moje tá, vole. Jo. Moje světluška. Tak, tak, jdeme blbě. Tak víš co, já tomu asi rozumím, proč ho pojmenoval Evžen, že jo? To je jako Evžen Onegin, vole, akorát, že on ho má jako Evžen o něm vím.
Takže jen o něm vím. To je příjem domů, tam bude Mother's Arms, jim vole, vedle něj Arms s Lusťochem a vedle toho bude stát Sváťa. Máš jenom jednu kulku a můžeš zabít jenom jednoho. No zabij, Sváťu. Sváťu, proč? Je z nich nejtlustší. Ahoj, jak se máš? Musím ti něco říct. Pořád tě sleduju. Dobře vypadáš. Jednu noc. Jen jednu noc. Jednu, nechci víc. Je krásná, rozverná. Kde je zasraná antilopa? Krásná, rozverná. A ty seš co? Ty seš terč. Ty vole, teď mi z toho zmizel zvoštěp, vole. No, jsem kretem. To je takový blízkosti, já se netrefím do terče. Tak, a teď když vyhodíme takhle oštěp do vzduchu, stane se co? Ty vole, kam jsem to hodil? Trefil bys mě, já jsem malou. Hej, do prdele, kam jsem to zahodil. Dobře, já jsem tady Pantheon. Není, jestli tak to. Ty vole, teď by se takhle z těch kopců mohlo valit úplný stát do nějakých kretén. No tak pojdem na kopec. Můžu se valit dolů. Opravdu mu šťoucháš do prdele? Pojďte taky zkusit tyto sranda. Jum, jakou to vypadalo. Tak počkej. Já si třeba kolikrát přestihnu, že jsem na počítači tak dlouho, že mezi tím stihli dvakrát znova vymřít dinosauři. Řízi, řízi, řízi. Ať to krásně. Řízi, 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 řízi. To je pasika jak svině. Na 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 na. Na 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 kabum kabum tam ta na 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 dam ta na na dam ta ta na na ta na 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 ta na na na. Řízni, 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 ať to krásně vyzní. Řízni, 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 ať to má. Ten švuň. Řízni, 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 Sudáky, jsme v přízni nachystáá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 á
To vám sežeru všechno jídlo, který jsem vám tady upadl. No, proto jsi tak tlustej. Ty sedm klát. A tu tvojí tam určitě nedáme. Klacíky už stačily prý. A budu dobré, je to asi. Konečně ti to došlo, že se máš rozbrečet. Ne, ne, já totiž absolutně nevím, kam jdem. Ej ty vole. To jako musí kormidlovat dva, jo, tak to je pěkná hovna. To jsme si jeden dělám, já. Vaša, vaša. Ale je tady Gana. Ale ty sváťa? Já jsem tu. A to seru, jak? Nemůžeš přestat kormidlovat ty krypla, začnem zatáčet, vole. No tak kam jde? Nevím, vole, tak jako tady ten kripl nás míří a neřekne kam jdem, vole. Hey, so handy me boy, so handy, why can't she be so handy, oh, hey, handy me boy, so handy, oh, apple up, this yard must go, hey, handy me boy, so handy, oh, apple up from down below, handy me boy, so handy, growl ye may, but go ye must, hey, handy me boy, so handy, and growl too much and your head they'll bust. Handy me boy, so handy. Oh, a bully ship and a bully crew. Handy me boy, so handy. Oh, we're the gang for the kicker through. Hey, handy me boy, so handy. Your advance has gone, you'd see again. Hey, handy me boy, so handy. Hey, bound round the horn through the hail and rain. Hey, handy me boy, so handy. Sing and haul and sing. Hey, handy me boy, so handy. Oh, up a... Jestli nemám sperma v oku, vidím ostrov před námi, pičo. Jednoduše bez kytů ztratil. No, každopádně to, jestli jsem přežil noc a to, jestli jsme vůbec tý nebo pokračovali, protože pravidla jsou jasný, nikdo z nás nesmí umřít. Se dozvíte, pokud si pustíte další díl.